Nazdar superkáři, konečně se vám tady hlásím a jak uplynul týden, máte mě tady zas. Chtěl bych vám ukázat pár drobností, jak jsem pokročil s prací, až by teda bylo zajímavější videíčko přímo z práce, ale nebojte se, zkusím se v tomhle videu vás o nic neošidit, hned začat tím zajímavým a trošku se pobavit, jak vlastně občas ta práce ubíhá, jak je to veselý, protože no to je zajímavé, já mám občas spoustu nápadů, když říkám, a tohle bych tam řekl, s těmi jsme se pobavili, ale nakonec ve finále to dopadne tak, že pak začnu natáčet a jsem rád, že vůbec mě napadne, co jsem vlastně chtěl natáčet. Ale nebudu to oddalovat, ukážem si pár nějakých vychytávek ohledně testu u závěrky, testu půlek USB-T a ukážu vám, jak pokročila kabinka, jak vlastně skvétá. Takže jdeme na to. Já jsem začal tím, že jsem si nafoukal vzduch do S5. Já ji nechci trápit, nechci ani jít do kabinky, když ji mám teď takhle rozdělanou. Tak jsem teda šel tady k plniči pneu, takže vlastně tady je taková odlučovací vložka, kde se mě odloučí olej a část vody. Není to vysoušeč, to není. Takže se tam neodloučí jakoby všechna ta voda v tom okruhu. Proto je tady teda pumpička, která je u mě rozbitá na nějaký líh vlastně v zimě, že se napumpovalo a ono to pak nezamrzalo. Ty ventily a všecko. No a tady vlastně je, když se sundá tohle spodní matice, tak tady je taková tyčka skrz celou tuhle věc a tam mě tady vlastně takový ventil uzavře, takže vlastně mě kompresor potom fouká přímo sem a já dofukuju pneumatiky. Okruh je mimo činnost. No jo, ale já můžu udělat ještě jednu věc. Tady je vlastně taková matka, udělám lepší záběr, vezva. Odšroubuju tu matku. Vyběhne mi něco. Nevyběhlo nic. A já si tady připojím. Já tu ukážu lepší záběr. Pistoli od kompresoru a hadičku. Vám, že tam jednou rukou nacpu. Nacpal jsem to tam. A jdem si nafoukat S5. Už to šustí. No a takhle si nafoukám teda S5. A on je ten vzduch vlastně neuteče do kompresoru, že kompresor má zpětný ventilky. A už se tam leze pěkně. Má zpětný ventilky a tady, v té nádobce, je taky zpětný ventilek. Takže mě vlastně vzduch taky neuteče, až to pak oddělám. Pytlikuj si, pytlikuj. Co se ještě událo? Já vám ukážu pak záběry z kabinky, my si tam natlučíme jen pár atmosfér, pár zkušebních. A pak vám ukážu ještě, co jsem udělal. Tak jsem to odpojil, troška vzduchu ušla, jen to, co bylo v téhle nádobce bílej. A teď to zavřu, abych na to nezapomněl to tam dát, až pojedu. No, já si to takhle trošku přitáhnu. A je to, mě to nikdo neukrad. Bezvadný, když už jsme tady, jak se podíváme na tu podlahu. Já jsem vlastně dělal podlahu, nemám COčko, tak tady vlastně mám takhle úhelník přišroubovaný. Obou straně, mám tady takovýhle plech, ještě to budu natírat, tady jsem trošku nějakým tím tmelem, co je na ty karoserie u aut, si to dělal z páru. A takhle mám celou podlahu USB-tky tady v tom plechu, ještě tam do barvy. Pokneme se, jak to vypadá ve voze, takhle jsem to natřel, usadil a takhle si dělám auto. Proč tady mám černý popelník? Protože přecházím na nový design. Zaskáču 5. přes 9. Já chci ukázat kabinku, jak je. Takhle pěkně modrá, je to první vrstva. Tady třeba u té bílej uvidíte, že to je první vrstva, že mě ještě všude prosvítá asfalt a podobně. Je tady držák na klín, držák na hasičák, to je takový. Jo, já jsem byl tady, já mám jiný plech už. Tady byl původně taková prohlubeň podlouhlá, jak držák na hasičák, to už tu není, dal jsem sem vlastně rovnej plech a je vlastně vidět, jak jsem to tady jako zasilikonoval, takže on i teď má takový pěkný zvuk má ten plech teďka, protože jak je takhle udělaný, původně to jako celý zvonilo a dunělo. Budeme se na druhou stranu, jak vypadá USB-T, druhá strana,
A no, tady je vlastně původní podlaha přeplátovaná, jako drží pohromadě, tak tady jsem zásah nedělal. Jo, pár lidí jste ji vyřádil, abych si nezamazal barvy. Tady je džuzna, tady je taková jaká, možná trošku upravená. A páky jsem si dal na stříbrno. Takže já přecházím z bílého designu, který byl původně na stříbrno-modré, s černou kombinací a červenýma selečkama. Zase mě takhle hrabe, zase hraju s interiérem, ale hele, pane, kde fakt máme klíče? No, takhle to vypadá. Takhle srandavě to vypadá, když si připravuju video. Vlastně až ve videu. Já si musím najít klíče od auta. Ty jestli nenajdem, tak máme smůlu. A, jsou tady, paráda. Takže já vám ukážu test u závěrky a půlek. Jsem tam ještě vydrží baterka. Na schůdky, na stupínky, tak jsem se zamazal od barvy. Hadr sundám. By se nezamazala. Krasavice, no já už tady všude se lepím. Ajajajajaj. Tak, jdeme na to, tady. Ošárnice. Já ještě musím pro to provypínač na baterky. Ajajajaj, jsem se přilepil. Tak. Tady. Zvedný. Takže teď, jo, teď to mám zaplý. A já si tady zmačknu půlky, aby to bylo vidět. Jo. To mi chodí krásně, bezvadný, takže to mám. Na kolik jsme nafoukali? Nafoukali jsme na 4,5. A teď ještě tu uzávěrku. Já ji hasnu tady tu kontrolku, ať nás tam osilňuje. A uzávěrka je tady. A je vidět ta prodleva té kontrolky. Dívejte se na vypínač, jak vlastně to trvá, než se sepne a to čidlo vzadu udělá tu signalizaci. Já budu sticha. Bylo ještě sticho, jestli bude slyšet, tak si odfoukne. No, takže takhle krásně mi chodí. Jej. U závěrka i půlky. To mě chodí, z toho mám radost, trošku jsem se přilepil od barvy. To je nezvládný, to je radost, no. Úžasný. Když se daří, tak se daří. A ještě si projedem pár věcí. Takže teď jsem dělal na té kabince, mám ji takhle vyčištěnou, přecházím na takový ty doplňky, protože já vám ukážu proč. Protože mě se strašně líbí ta přístrojovka, jak je takhle, ty budíky jsou chromovaný, černý a proto jsem dal ten černý popelníček. A vlastně já ještě ty prvky, co jsou bílý, udělám na stříbrno a bude takový úplně jiný design na tady ten rok. Takže takhle si hraju. Tohle mě chodí perfektně, z toho mám taky radost. Jdem si projít další věci. Chtěl bych moc krát poděkovat Jardoj a od něj jsem dostal dárek. A jdem se podívat, jaký. No, tady ten. Takže už vidíte můj takový sen, jak se mě splnil. Takže Jardo, děkuju, mám takhle pěkně udělaný teploměr v tomhletom budíčku. A černý, takže se úplně krásně hodí do soupravy tady k tomu manometru, bo mají dole symbol. Takže tady to jsem si dodělal a on ten teploměr byl původně na tady tom pásku. Je to kalendář posuvný. To tady mám. Pak jsem tady dostal nějaký dárek. To je to autíčko, jen mu chybí kola. Ale taky takový už dobový kousek, může tady být vystavený. Tady si napínám koženku okolo ruční brzdy. A okolo řadicí páky, to jsem, nebo prohodil jsem to okolo řadičky. A okolo ruční brzdy jsem objednal z V3. Tak ta koženka je nějaká pravá kůže, je to hodně tvrdý a je tam tady to zalomení vidět a tam má být původně, já jsem ho nakonec vydoloval z asfaltu a opravil jsem si ho, tam má být tohle rovný, takže to tam dám a zkusím se jako domluvit s mojí mamkou, co by dokázala, kdyby mě ušila tohle pouzdro, nevypadá to vůbec složitě, to by mě ušila, takže tohleto, to je ohledně pák. Ohledně dalších pák, tak u mě byla tady ta páčka na sklápění, protože já tam mám takovou zvláštní hydrauliku. Já to celý ovládám tou podkovou zadu okolo Mailéru. Takže vlastně tady ta páčka je hodně rozbitá, to zkusím jednou rukou rozdělat. Ty nerozdělám, ale je tady vylámaná, to je vlastně i vidět. Vylámaná tady ta spojka, ne, třecí jako materiál, ten, tady ten, tak ten je rozlámaný, ten pertinax, hybně tady krycí plech, ten je vlastně vidět tady. A ten pružinový válec, ten kryt. Takže jsem koupil prostě novou páčku i s lankem na Autostaru, ač to něco stálo, ale
Co potřebuju, že mám ještě, to lanko mám tady někde zlomený a třepí se a už se to nevrací, takže tohle jsem opravdu potřeboval, takže to jsem si koupil. Pak jsem si musel koupit ještě vypinač, protože on je rozlámaný tenhle vypinač, to je vypinač k olejovému čerpadlu. A tady mám vlastně novej, už jsem si k němu udělal kabliky, předělal jsem si ho, aby byl takhle obráceně kablikama, aby tam nepřekáželi, protože mě to jde podlahou. Takže to mám nový, ten jsem si koupil. Tady okolo spojky jsem hodně přemýšlel, jak jsem to vymontoval, ten spojkový pedál, i s pákou očistil, poje to do komaxidu. Tady mám ještě připravený některé věci do komaxidu, toho stříbrného. A vlastně okolo pedálu bude tady ta stará průchodka. No, ač tam teda kluci dávají tu manžetu z toho brzdového válce, ale ona zase je krátká a td. Tak já si dám tohle to, co bylo jako u těch prvních modelů, tak si dám tady to jako kryt okolo spojkového pedálu. Takže takhle pokročím v tomhle. Co jsem ještě nakupoval? Co tady ještě je? Už tady toho moc není. No, pak jsem našel nějakou knížku. Tu už má zamluvený teda kamarád, protože tady je Mates, Škoda 706, v tady té expediční verzi, je to nějaký expedici, asi ta knížka, já jsem vůbec nečet, ale S5 tam není, takže mě to nezajímá. A tady jsem si ještě udělal malou radost, jak si dávám pomalu dohromady tu originál elektroinstalaci, tak tady mám vlastně v tom pošívání s těma cedulkama, co tam mají být, kabely, tady to jsou kabely k dynamu, propoj k dynamu, a tady mám ještě jeden propoj, mezi relátko a dynamo to je, no, ale pěkný, dobový v tom oplítání, tak jak mají být podsímonovaný konce a žlutý dráty, takže z toho mám taky radost, pomalinku se daří takovýhle věci. A jo, a ta trumpeta, když už teda sdílám ty všechny věci originál, ale já tam mám takový zmršený, tak si ty trumpety očistím, jednou jsem zkoušel čistit, docela to jde, a tady vlastně ve finále si ještě zrenovuju, tam je jen taková, takový kovový plíšek a když je to zanesený, tak už to špatně to... Hele, vyzkoušíme, já tady mám hadici, já jsem ještě neskoušel, on to vypadá, že... Ale já, jestli to zvládnu jednou rukou, tak já si položím ten, já si položím foťák a zatroubením se spolu rozloučíme. Málo, málo. Lepší. Takže oni chodit budou. Pergám zdarně, to se skvěle. Super kázy.